No, a už natáčíš. Zase, vole. Ještě já to třeba. Ty vole, tady máš pití. Ne, já prostě piju slova. Tak si to do toho přeli. Ne, ale to nepití. Může se zvracet. Já tady nejsem. Tady nejsem. Jsi prostě v píči. Tady nejsem, já to ale vím, ne. Prostě, že tady nejsem. Tak to bys tady asi nebyla, ne? Ale já jsem... Chápeš, já jsem teďka někde na náměstí. Proč pojďme si na náměstí? Já nevím. No, já to vím, protože prostě jsem na náměstí. Já jsem na náměstí. A co mají na náměstí? Já nevím, ale je tam ta renesance taková a lidi kolem mě prostě stojí, že mě na mě naváme a teď prostě já to vím, protože já tady prostě No jo, ale mezi tím tady čumím na tebe jenom já. na městě. Ne, jsi tady v nějakým baráku. A kde jsme? Na ubytovně asi. Nějaký. No ty máte dneska večer hlídat. No, hlídat. Jste za to přece placený. No, já jsem píčíče. No přece za... A jo, vy jste za to placený. Ty vole, nevíš, jak se jmenuji. Katka? Ne, nejsou takhle. Chceš? Tak si vytáhni občanku. Já jsem... Vytáhni si občanku, ne? Já nemám občanku. Cože? Ne, já jsem... Nebyla. Nemám nohy. Nemám nohy. Nemám nohy. Mám nohy. Já nevím. Máš normální nohy tady. Jo? Mhm. A jo? Ty vole. Petrinka. Já nevím. A proč to nevíš? Prostě proto. Ty vole. To tady nejsem. Můžeš se zvat. To je dobré. Já tady nejsem. Vím prostě. Já tady nejsem. A za vám se nemůžu zbudit. A to nejsem, že se počkám na hodinky, že budete. Skojbo. To máš hodiny. Jdem se na ně podívat. Jaj. No, jsme tady hodiny. Není po pátý. Po pátý není. Po pátý Ne, není. půl čtvrtý, protože do toho posouvali čas, to vím. Kdy? Včera nebo kdy? Jo. Jo. Neposlouchal. No. Cože? A proč jsi mě zbobě? Já nevím. Já tady prostě nejsem. Já to vím. Dej mi napít. Když jsi před chvilkou byl, a já taky. A mám strašně řízek. Ne, ty jsi chtěla pít tam toho. Ty vole, teď já to furt nahrávám. Se nenahrává. To vím. Ne, jim nezešlebuval. Ne, ono se to pořád nahrává. 3, 2, 1.